Nazdar Minecraftoví závisláci, vítejte u dnešního dílu se mnou, s mou dílerem a s Karvim. Ahoj, ahoj. Tak, dneska jsme si pro vás připravili zase jenom takový stručný povídání o věcičce, která se jmenuje Filler. Tak. Ti chci upozornit, že si nedělal testovací nahrávku, takže se podívej, jestli tam je zvuk. Ale jo, bude, teď tomu věřím. Včera se s tím nehejbalo, takže... Tak. Filler. Musí být zase napájený nějakým combustion enginem, anebo jak to máme my tady zařízený z naší elektrárničky, si svým teleportem dopravujeme energii. Takže pokud na tohleto video koukáte a nevíte, že máme elektrárničku, tak si tam šoupněte combustion engine. OK. Interface filleru. Tady nahoře máte něco jakoby crafting table, tady máte zase něco jakoby výstup a filling resources, což jsou nějaký věci, ze kterých bude náš filler stavět, který jsem si samozřejmě nepřipravil. Ale, tak, o co tady jde? Nahoře v tom filleru, v tom jakoby crafting menu, vy si vytváříte shape, kterým budete jakoby plnit. A teď, když tak na to koukám, tak jsem zapomněl na jednu maličkou věc. Když ten filler položíte, tak si musíte označit oblast, kterou chcete zastavět. Jo? Já udělám jenom takovou maličkou, teď nám to jde rychle. Nejdřív si uděláte trc, takhle, můžete to mít buď jenom plošinový, a nebo ještě uděláme tam třetí rozměr, trc. OK, teď k tomu postavíte ten filler a mělo by se to změnit v tadyhle ten framework. Tak dobrý, teď už by mělo naše zařízeníčko fungovat, když do toho naspeme, to tam ještě nedávaj. Ach jo. Jsi nějaký rychlej. Tak, ten template tady nahoře, ten se bude dělat z bricků, jo? Pamatujte si, že z bricků, z ničeho jiného mi to zatím nešlo, možná víte, z čeho jiného to ještě jde, ale mě to šlo zatím jenom z bricků. Takže, když chcete udělat, aby se vyplnil jenom obrys, tak uděláte takový to naše známý očko. A už by to mělo frčet. Už tam můžu dát ten kámen. Jo, už tam šoupni ten kámen. Jo, a vidíte? Už teď to staví obrys, jelikož jsem to udělal malinký, tak ono to jakoby vlastně vyplní, jo. A když to uděláte větší, tak vám to krásně vystaví celý obrys. Tak, to by bylo k tomuhle templateu, já to rozbiju, pozbírám, tadyhle to, na to kašlu, si přestavím, šup. Stavíme si to sem. Uděláme si tady zase nějaký ty landmarky. Šup. Je to aspoň o blok vyšší. A pamatujte to, že když vám tam v cestě stojí tráva, tak ono jí to jakoby obejde, ono jí to bere jako už postavený blok, takže tu trávu to nezboří, kytku nebo tak něco. Prostě musíte tam mít úplně čisto, jo? Když to zase propojíme, trc, už to máme trošičku větší, prdnem sem filler, dáme mu napájení, emit, takhle. Frekvenci máme 50, příjem potvrdit. A OK, už je napájený. A teď do něj uděláme schody. A nebo že říkám z bricku a dělám to ze stone bricku. Brick jako brick, ale ono to nefunguje. Tak, uděláte si tadyhle ten schodový tvar a ono vám to vyplní jakoby schody. Takže já tam šoupnu ty stone bricky a už to maká. Když si tam stoupnete, tak to zastaví. Jo, když si do toho stoupnete, tak ono to přestane stavět. Vylez. Ty stav. Jo. Tady se to seklo. No nemá z čeho. Staví to z tohle, jo. A ty schody vám to začne stavět od směru, ze kterého máte postavený ten filler. Víte, já se tady také stoupnu. A nestaví to. Jo. Pak jdu pryč. Tada. Tak, takhle vám to postaví schody do nebe, nebo kam si je uděláte, to je na vás. A poslední shape, který je mi tak jako známý, který je jako důležitý, je, že to vyplníte úplně celý. A ono vám to vyplní úplně celý. A to je podstata filleru, že vyplňuje. Tak, já tam ještě šoupnu třeba to silver ore, ať máme tady pořádně bohatou krychličku. Ty u sebe nosíš ty orečka ještě, jak jsme dolovali? No, já jsem to našel tam. V kvary, ještě nám zbylo něco. Aha. A některý mám ještě z dolu. Dobrý, tak jo. Tak takhle vám to zastaví, můžete to využít úplně, jak se vám zachce. A ještě já jsem tady chtěl
pohovořit ještě o template drawing table a builderu, jenomže ono nám to z nějakého neznámého, nepochopitelného důvodu na multiplayeru nefunguje. Jo, takže jestli to hrajete někdo single player, tak se určitě ozvěte, my vám o tom natočíme něco, ale v multiplayeru to prostě nefunguje, nevíme proč. Nejspíš to bude v příštích verzích fixlý, ale zatím to nefunguje. Tak, to by byl filler. A nebo že co děláš? Jo, ještě jsme takhle přemýšleli, když už jsme takhle přemýšleli, co pro vás všechno udělat. Chtěli jsme se vás zeptat, jestli by vás zajímal nějaký klasický let's play z Tekitu třeba, nebo i z normálu, to je na vás, ale spíš z Tekitu, my ho máme radši. Tady víc věcí, je to větší sranda. Vlastně by to bylo to samé jako teď, s tím, že bychom se nezajímali tak o to, jak to pracuje, proč to pracuje, ale spíš bychom se zajímali o to, kde najdem to, aby jsme postavili to, co pracuje. Jo, přesně. Tak jo. Takže vyjádřete své názory a určitě se uvidíme příště u dalšího dílu a my se zatím těšíme. Mějte se, odebírejte a hlavně sdílejte, nesoukromničte. Takže za mě je to všechno a ahoj. Čau.